Ahoj, vítám vás u netradičního videa s netradičním obsahem, čili contentem. A dneska to je unboxing, takže to je už náš třetí unboxing, yes. Tak rozhodl jsem se trošku upgradeovat equip, že už nahrávání s headsetem je tak trošku... no, trošku, už to není ono. A říkal jsem si, že takový pořádný mikrofon by mohl to spravit. Nebo spíš by to bylo takový dobrý vylepšení a hlavně ten headset je tak jako, když potřebujete mít kolem sebe, jak to říct, volno, nebo no prostě už headset, jako že je dobrý, ale pak třeba když máte, to je fuk, no prostě jsem se rozhodl, že si koupím mikrofon. Takže se pojďme podívat dovnitř. Takže já jsem si sundal tady ten vrchní přebal. Můžeme se kouknout do krabice, co obsahuje. Tak. Máme to tady pěkně zabalený. Tady můžete vidět mikrofon. Tak. Tady to je samotný držák. Takže se pokusím jednou rukou vyndat. Druhou držím telefon. Tady to je držák mikrofonu, měl by být protiotřesový, to je tady ta červená bužírka, nebo ta gumička. A... Ne? Takže tak jo, tady dáme na stranu. Tady hodím igelit. Tak tady máme USB kabel na připojení toho mikrofonu. No, tady máme pop-up filtr a tady máme tripod, na kterém to bude sedět. Pěkně je teda solidně železný, to musím vyklepat z pitíku, tak super. Jo, super, kovové je. Já nevím, telefon zaostřil, že nevím kam ostří. Takže doufám, že to bude všechno zaostřený aspoň nějak někam. Jo, takže super, tak já ho zatím složím. Takže už mám sestavený mikrofon, nepotřebujete na to vůbec žádných IQ 1000 až IQ 3 miliardy. Úplně jednoduchý, vemete, tady jsou takhle svorky, vycvaknete, teda zacvaknete mikrofon a tady pak je osovej, nebo ne osovej, ale závit, který vlastně jenom vemete a našroubujete. Takže úplně easy, není na to potřeba žádný prostě elaborát, extra návod. Myslím si, že to tady mají když tak případně jako hodně hezky srozumitelně nakreslený. To je prakticky složený ve třech krocích. Pop-up filter bude potřeba trošku nechat zregenerovat, to je takový sežvejkaný, jak byl napresovaný v... jak byl napresovaný v... takovém tom vákuovém pytlíku. Tak, pojďme si vyzkoušet, jak zní takovej hlas v mikrofonu. Tak jenom pro představu, takhle ten mikrofon hrává SPC Gear. Jak on se vlastně jmenuje, ty vole? Jo, krabičku už mám tadyhle někde pohozenou, tak to vám nepovím. A já myslím, že to je SM... Myslím, že? Jo, SM9T. Takže já myslím, že tohleto jako testovací nahrávka asi úplně bohatě stačilo. Snad vás to aspoň trošku pobavilo. Já sám sebe určitě. Tak, ještě uděláme jeden test. A to, že vemu a z telefonu pustím nějakou hudbu nelicencovanou, protože tento mikrofon má být, má být jak pro streaming, tak pro, dejme tomu, hudebníky. Tak si pojďme vyzkoušet, jak zní třeba hudba, takže bude doplněno dle obrázku ve videu.
Sám ho teda mám krátce, maximálně tak pár hodin, takže uvidím, jak s ním budu spokojený. Já s ním, když jsem si pouštěl ty nahrávky, tak byly jako fakt kvalitní. Já vůbec, to se nedá srovnávat s tím headsetem, možná, že i dá. Používal jsem, nebo používám ještě i aktuálně Creative SX Fi headset. Samozřejmě, jak to říct, sluchátka jsou velice pohodlný, jsou všechno, hi-fi zvuk úplně super. Takže za mě, jako pokud si té sluchátka, dejme tomu třeba do 5000, drátový, USBčkový, nebo tak za mě můžu jenom doporučit, ten mikrofon je úplně ultra skvělej. A sluchátka zvuk, to se nedá vůbec srovnávat, to prostě je laťka, kterou, i když si vezmete sluchátka, třeba co mám Legion, Legionovský sluchátka, takovýhle, tak to se prostě nedá srovnávat s tím zvukem z těch SXV. Takže uvidím, jak s ním budu spokojený, když tak mám 14 dní na toho vrátit, já teda doufám, že ho vracet nebudu. Případně na nějaký online schůzky se taky určitě bude hodit v rámci práce. Takže uvidíme, no. Jinak hudbu jsem pouštěl teda z telefonu, který má certifikaci Hi-Res, takže doufám, že tam nedošlo k nějakým zkreslením. A jak jsem říkal, hudbu doplním případně do titulku, nebo tam uvidíte floating, nějaký pop-up, takovou bublinku, protože to natáčím tak trošku na přeskáčku. Takže jo, takže pokud na mě máte nějaký komentář k equipu, tak určitě můžete psát do k videjku, do popisku tam budu psát já. Ale můžete určitě psát do komentářů a omlouvám se, kdybych na ně jako neodpověděl hned do dne, do hodiny, do minuty a u toho účtu youtuberského nesedím furt, ale určitě na ně odpovím. Teď jsem koukal, že docela stihnu odpovídat v rámci 1 až 2, 3 dnů, takže super, takže uvidíme. Tak třeba hned u dalšího videa si můžete moc si budu vyzkouším já a vy si vyzkoušíte, jak budu slyšet. Takže držte mi palce. Takhle. Yes. Držte mi palce. Tak jo. Čau. A uvidíme se u dalšího videa. Čus.